Páni a dámy, vítám vás dneska u pokračování, kde budeme se zabývat srovnáním terénu, který je tady všude okolo. Minule jste mohli vidět lov, se mluví tady Macek a u Macka je hezky, akorát je to těžká dřina. Tak, my se na to vrhneme. Gameplay je vertikální, je to můj nápad, tak snad se vám to bude líbit. Má co za mávy aspoň. A pokud možno, tak budeme spolu na kameře. Tak. Čeká nás toho tady hodně, vy to uvidíte na etapy a tím bychom to mohli odstartovat. Jdem makat, dokud je vidět. Už zase prší. Tak, maximální hladina je tady ta. Tak má co běž přede mě a srovnávej ten kopec. Je 1, 2, 1. Já musím jít za tebe, abys byla vidět. Ten co tam nech. Je 1, 2, 1, 3, 1, 5, 3, 3, 6. To ti helpne taky. Je to v 1080, v 60 fps, takže... Mám se jít pak spát. Hele, už jde zombik. Berem se i v noci, jo? Jdeme několik... Protože to nám ulehčí práci mimo, že jo, uděláme to a můžeme si to předpřipravit. Už mě někdo zase fojtuje. Taky po tobě. Odkaď to je? Tamhle, hele. Musíme to tady osvítit taky. Já položil dvě torčky, hej. Vem si toho na levo, já si beru ty dva. Tak. Uděláme si takovou malou farmu, proto to tady vyklízíme. Jsem trošku přehnal. Pokud nějaký díry navíc, tak je zkus zarovnat. Ježíš Maria, krumpáč, ne lopatu. Je tam zombík, pavouk, skeletoni, oni se nemají rádi a máme bouřku. Tak fajn, je další torči, ať nás neotravujou. Abych se měl asi dojíst, ježišmarja, villagerové. Já se netrefím. Ten si mě nevšiml, oni tě chtějí osouložit. A teďka i mě. Oni nás prostě chcou. Tak když už jsi na té hladině, kde končíme, tak tam dej torčku. Jak kdybyste náhodou nevěděli, tak samozřejmě Macek mě stále poslouchá přes Discord, jo? Vložím nějaký matroš.
Zajímá, kolik to uděláme do 15 minut. Hele, pejdi hajzlík. A máte rád. Pojď sem. Tak, dobrý, jsi v pohodě. 15:54. Hele, už po mně jdou. To už máme 15 minut, to bych neřekl. Tak 5, ne? Postupně nahrazovat. YouTube nebylo takový, jako, jaký je, tak si můžeme pustit a dovolit i hudbu, páni a dámy. Dostal jsem odpověď od YouTube, má co? Že prej nesmíš podporovat ostatní autory. Co je, tam něco? Nás tam někdo je? Hele! Uhlový baron tady je. Dobrý. To bude v pohodě. Jsem zvědavej, bacha, až půjdeš zpátky. Já to tady pronorkuju malinko. Ať nespadneš, víš? Mám ještě místo v inventu. No, ještě tam něco je. Já to však pěkně dojedu. No. Creeper, který hoří, to vidím snad poprvé, hej. Říkat lopatku mám. Jdu se vysypat. Začínám je trošku plnej. Ty tam čuráš do stráně. Už se musím jít podívat. Okay. Tak. Až sundáme tady tu potvoru, tak to bude docela v pohodě. Ty to vezme jako doprava, já to vezmu tady před tebou. Co se chvíli neuvidíme, ale snad to bude v pohodě.
Vem si, kdybys tady měla to, jak já nevím, jak se tomu říká. Ten booster. Jako, kdo pak se to na mě dívá, no? Já v negliže a nikdo to nevidí. A zmrzlinu nelíže. Měl říct zmrdlinu, no ale tak... OK. Stane se i těm nejlepším, že? Že a protože máme to, že nejsme na nože, tak nám tu frčí a jenom, že řeknu protože. Jedeme. 4 hodiny, dík, že píšeš. 4:01. Ani nevím, kdy jsme začali, čeče. Ale jako docela velký kus za tu chvíli, no. Hop. Nejdřív si to srovnáme a pak to budeme dodělávat, že jo. To už je detail. Jo, tamhle to se nesmí zničit. To je unikát. Takže to tady projedu, jo? Takhle dozadu. A vyhneme se tomu. Když uvidíš, že je to tam prokopaný, tak tam přestaň kopat. Je škoda, aby to zmizlo. Aspoň tak 4 bloky dopředu. Nejvíc, co by mě naprdlo, kdyby přišel Creeper a řekl ne, to vy nebudete mít taky. Já bych řekl, že tak... Hodně daleko. Kdy už budu u tebe? Mojí cedulku. Máme 12 na oběd. Kde seš? Kam jsi zmizela? Macuro. Jo, tady seš. OK. Jo, budem tu brát po kvadrantech, no. Čtvrtej krumpáč zdali, počítám správně. Tak, teď už tě vidím. Já jdu z druhé strany. Tenhle ten kvadrant a hotovo. Aspoň pro první část. Pojď naproti. Vždycky se pak vrátíme nebo něco.
Už mě prasknul krumpáč, to nemohl ještě chvíli vydržet. Jdeš na druhou stranu. Já jedu tímhle směrem a ty pojeď ke mně. Takhle se má hrát Minecraft. To je úplně čupr. Čekaj, ty už nemáš krumpáč? No proto. Tak, to tady pěkně pozbíráme. Tak jo, páni a dámy, my se s váma teďka loučíme. Nelez mi do obličeje. A pokud, abyste o něco nepřišli, tak buď můžete tady u Macka Cat dát mu follow, nebo napsat komentář, nebo i u mě, ať o něco nepřijdete a zapněte si zvoneček. My se na vás budeme těšit příště. A jsme zvědaví na vaše reakce, že jo, Máco? Tak.